že na kolách to hrozně škaredý dvora, kde ho ten nevěří. Super! Já jsem lesní strašidlo. Hádejte, kolik pak mě je les. Už tu taky jají hluchy strašidlo. Neboj se, žádný. Já tady jenom malinkou značky. Máš kosu nabroušenou? Tady děti plní taky nějaký úkoly? Ano, zpívají, teď mi zpívali skákal pes přes oves. Budlíky, budlíky, my jsme šatý teď. Tady děti musí říct, kdo se, co nesou. A jaký je to ponaučení z té pohledky. Teď velký ani koncert nebudu si nejmenší. Proceduru! Není se nemá život! Holoubíme, upečeme. Máte něco? Tak si vem jeden. A všichni si vemte. Ať máte z toho našeho pokladu taky něco. Pojďte se, no pojďte, pojďte, pojďte. Tak dáváme takový dobrutky do zobáku. Vy zavřete oči a chytnete pojď do té krabice. Mi, pojď, neboj se, pojď. A řeknete, co tam máme. Chytej. Hlavně ne na mě. Pojď, pojď. Neboj se nás. Potřebuješ počítat pavouky. Dobrý večer. Soutěžní otázka. Viděli jste a džidukové? No. Tady máme vílu zelenoočku a vodníka plaší rybku. Tyhle všechny ryby vodník neuhlídal. Aspoň jednu vrať zpátky do toho akvárka. A zkus. No bezva. Tak.